Ahoj a krásný večer všem. Já vás všichni moc vítám na dnešním streamu, ať už se díváte online nebo ze záznamu. A alias pohádky z cylindru. Stream máme i oskoušený, víme, že obraz i zvuk nám fungují, tak doufám, že se teď něco jako nepotentí a bude nám to fungovat. Vypadá to, že jo. Wow, krása, jsme tam, obraz a zvuk máme? Já slyším a vidím sebe, nevidím sebe. No, přitom, když jsme to zkoušeli, tak nám fungoval i obraz. To je blbý. Mě to napadlo až po té zkoušce, že je možný, že jsme se viděli, protože to bylo jakoby ten soukromý. Jasně. Jakoby jo. A vlastně, když jsem mluvila s nějakou podporou, s ajťákama a s technikama, tak mi nebyl nikdo schopný jakoby poradit, takže já to nejsem schopná prostě vyřešit. Nicméně já tě vidím i tě dobře slyším. Mrzí mě, že ty máš teda, jako vidíš jenom sebe. Prostě nekomfort. Pozorně za vtipný bylo s autorkou, že jsme neviděli ani jedna tu druhou. Jsem jedinu koukala na sebe a ona koukala na sebe a do toho jsme si jako hlásili, ukazuju knížku, neukazuju knížku. A bylo to takovýhle jako hloupý, ale doufám, že i tak to nějak zvládnem. Že tě to bude tady dneska s námi nebo se mnou bavit a že si to nějakým způsobem užijem. On pak ten záznam se uloží s těma dvěma obrazama, to jako v tom problém nebude, takže se budeš moct podívat nebo kdokoliv samozřejmě ze záznamu. Ať už tady časem to bude i na YouTubeku, až si tam na to udělám nějaký prostor. Tak, v každém případě, pro všechny, kdo nás sledují, vítám tady Helenu Dedlovou. 10 hodin mluvení v práci. Helenu Není to jednoduché jméno. Není. Českou autorku, já tady mám dvě knížky a to tu úplně poslední, což je román Když se mnou půjdeš tajgou. A pak tu mám ještě knížku z knihovny, což je Divergent Check, tam je tvoje úplně první povídka. Je to tak. Což mi přijde hezký, že tady mám jak tu první, tak i tu poslední, nebo tvoje nějaký poslední a první dílo. A jsem moc ráda, že jsi přijala moje dnešní pozvání, moc si toho vážím. A dám ti pro začátek možná prostor, aby si představila nějak sebe, svoji tvorbu. Já jsem i přemýšlela nad tím, proč vlastně pohádky z cylindru, kde se to vzalo, jestli to má třeba nějakou návaznost na tvoji tvorbu. A každopádně teď bych ti ráda předala slovo, než se dostaneme k nějakým otázkám, ke knížkám. Pokud má někdo teď dotaz, tak se klidně můžete ptát, já nějak si to předáme. Tak. Mm-hmm. Tak já za prvé moc děkuji za pozvání. Já jsem ráda, že tady můžu být a mluvit, i když se teda nevidíme. A na co u mě? Tak moje jméno je Helena, jak tady padlo, zdraví všechny. A vlastně píšu primárně fantasy, už nějakých třeba 10 let, takže jak se tady padlo, tak jsem začínala vlastně na respektive ještě předtím, tak jsem začínala na fanficcích, takových jako na 12, což myslím, že v té době bylo běžné, psala jsem si fanfikce a později i vlastně povídky na blog.cz, když mu země lehká. A pak jsem vlastně od fanfiční tvorby přišla k vlastním příběhům, nejdřív jsem si zbytky a potom mi vlastně v roce 2022 tak mi vyšel první román, který tady mám taky, Uteč než dorostne měsíc, což je vlastně taková temná fantazie laděná spíš do hororu,
A potom vlastně letos tak u nakladatelství MOBA, tak mi vyšlo, když se mnou půjdeš tajgou, které taky má fantasy prvky, ale zase je tam hodně historická linka. Takže vlastně určitě se ve své tvorbě držím toho fantasy žánru, ale zároveň mě baví to tak jako mixovat s různými jinými žánry, ať už je to horor, ať už je to nějaká historie, případně příběh, na kterém pracuju teď, nebo se jsem jako velmi v úvodní fázi, tak zase by měl mít prvky třeba thrilleru. Takže mě baví tady to hraní si z žánry. Když jsi na ty žánry a na to mixování takhle narazila, tak já se od toho možná trošičku odpíchnu na začátek. Co tě jakoby bavilo víc, protože začínala si vlastně na čistý fantastice, na čistých hororech nebo na té fanfikci, pak právě v té tajze už jsou právě hodně historický, jako prvky my ani nemáme mezi fantastikou klasickou, máme ji řazenou v práci, protože já jsem si knížku půjčila dneska z práce, zítra ráno tam budu vracet, kdyby někdo chtěl. Taky máme mezi klasickou českou vlastně literaturou, ale přece jenom nějak ty prvky, já úplně nechci použít slovo magický realismus, ale vlastně mě to k tomu, jakým si způsobem v případě téhle knížky trošičku svádí, co z toho se ti jakoby píše líp, ta čistá fantastika nebo ta kombinace, protože tady už to chtělo zase nějaký rešerš, aby to bylo jakoby historicky správný, člověk si ten svět nevymýšlí vlastně sám, že jo, tajga už je taky jasně daný nějaký území, ve kterém se ty postavy pohybujou. Co je pro tebe třeba lepší, pohodlnější, zajímavější možná? Já si myslím, že to vlastně asi u obou těch románů, že to začalo postavama, nebo u mě to vždycky začíná postavama. Že jsem vlastně měla nápad nebo možná obraz prostě těch hlavních hrdinů v nějaké určité situaci a od toho se vlastně odvíjelo všechno ostatní a to, že to bude nějaký žánr, byl vlastně až možná ten úplně poslední krok, což znamená, že to máte v klasické české beletrii, tak mám nějakým podobnou zkušenost, že to vlastně jako knihkupectví mají problém zařadit. A když jsem jako párkrát byla pro těch knihkupectví se podívat, tak kde mě asi mají, tak jsem se našla ve fantasy, ale i vlastně buď v historických románech, anebo prostě v nějaké jakoby čisté beletrii, která není jako nějak žánrová. Takže je trošičku těžké se jako najít nějakou svůj škatulku, ale začalo to vlastně vždycky postavama tím, co vlastně třeba v případě té tajgy, tak vlastně tím spojením těch divoženek a Sibiře, na které se vlastně ten příběh odehrává s ruskou revolucí a nějakým zase politickým nebo historickým zázemím, přičemž tohle to vlastně je téma, které mě jako ve volném čase docela baví. A vlastně chtěla jsem nějak tady tyhle ty dvě prostředí zpracovat a vyšlo z toho něco, co je prostě na pomezí fantazy, historické fantazy, případně toho magického realismu. Já teď, jak jsi vlastně začala teda mluvit o té tajze, tak u ní zůstaneme a zkusíme se nějakým způsobem vrátit zpátky, protože já bych určitě tu tvoji úplně ranou tvorbu nechtěla opomenout. Snažím se to neopomínat u toho autora, kterýho si pozvu vždycky, protože mi přijde, že na tom se... Když to člověk jako začíná číst třeba, nebo už od nějakého autora začíná, tak se hrozně hezky dá poznat ten vývoj v tom, jak přemýšlí nad postavama, jak se třeba vypisuje a tak. Protože mi to vlastně zajímavý sledovat nějakým způsobem ten proces. Ty jsi říkala, že u tebe to vždycky nezačíná úplně třeba tím příběhem, jako to autoři většinou mývají, nebo nějakým událostním impulzem, ale tou postavou. Je to spíš jako o tom, že si třeba řekneš, jo, četla jsem o zajímavém člověku, nebo nevím, v knižce mě tahle
když jsi mluvila hlavně o té historii, který se věnuješ, nebo tady tomu tématu, který se otevřela v té tajze, že bys měla třeba postavu, která se tam jenom myhla a nedostala za tebe dost prostoru a rozhodla ses vyprávět její příběh, nebo jsou vzatý fakt jako od reálných lidí, který ti prošli životem, nebo se jako vezme od nikud nikde a jenom ti řekne, hej, teď o mě budeš mluvit, protože teď jsem tu já a já chci, abys vyprávěla můj příběh? Myslím si, že to je správně, většinou. Vlastně s tou tajkou tak... jsem to trochu tušila. Prosím? Že jsem to trochu tušila, ale říkala jsem si, že přece jenom jako těch možností u rámci těch postav je vždycky víc prostě. Jak to uchopit? Jo, já si myslím, že ono to vždycky je kombinace faktů a myslím si, že většina autorů to tak má, že najednou dostane nějaký nápad a ono to na první pohled působí strašně z čistého nebe a intuitivně, ale když to třeba potom s odstupem rozeberou, tak vlastně vidí ty vlivy nebo tu inspiraci zatím, ale u mě jako tady hlavně u té taky, tak ten první moment inspirace tak byl velmi prostě, teď jsme postavy tady a mluvíme a máme nějaký vztah a teď jako o nás budeš psát. A vlastně bylo to spojení, jak už jsem říkala, toho, že mě zajímá ta vlastně historická epocha, to prostě ruské revoluce a zároveň mě zajímá Sibiř a jezero Bajkal. A vlastně ten příběh vznikl v období covidu, kdy jsem měla až moc volného času a vlastně věnovala, četla jsem prostě historické knižky, které se jakoby byly vložně odbornou literaturu nebo které se vlastně tady tímhletím zabývaly. A potom vlastně na literárních dílnách Terezy Matouškové, kam chodím, tak jsme měli úkol, kde prostě měli zpracovat jako scénu, kde spolu mluví dvě postavy, napsat o tom krátký příběh. A mně se to tak spojilo, že jsem najednou viděla prostě toho vojáka té rudé armády, který je někde v nějaké zapadlé vesnici na Sibiři a potká tam divoženku a vlastně o něčem spolu mluví a ani jsem nevěděla pořádně o čem, ale byl tam vlastně nějaký slib, který mezi něma padne a nějaké neúplně dobrovolné spojenectví, které oni musí uzavřít a musí dát cestovat spolu. A od toho se to celé vytvořilo. Hezky, že jsi spojila nebo zmínila tak ty literární díly, protože Terku Matouškovou já jsem tady měla, ona o nich trošku mluvila. Myslíš, že ti to i právě třeba v psaní tajvy nějakým způsobem pomohlo, že díky tomu úkolu vlastně, že to teď to na mě působí jako takový prvotní impuls vlastně pro to opravdu otevřít velký zajímavý příběh z mýho pohledu, že tě to i třeba autorsky někam takováhle věc posunula, že třeba ten příběh si začala strukturovat nebo přemýšlet nad ním jinak v rámci toho, co ses třeba dozvěděla na těch dílnách v rámci těch úkolů zadaných nebo tak, když už jsme to nakoupili. No, já vlastně už literární dílny měly letos, v loni, desetileté výročí. Přičemž už tam chodím třeba asi 9 let a poslední tak 4 roky z toho jsem vlastně neudělala jediný domácí úkol. Takže už se tam chodím spíš se jako popovídat a potkat se s lidma. Takže to nebylo vyloženě o tom, že to, co bychom probírali na tady tomhle setkání, že by mě jako vyloženě motivovalo, nebo bylo by to přímé spojení. Spíš vlastně to, že byl zadaný nějaký úkol, který to jak byla vlastně ta scéna, kterou jsme měli docela strukturovaná, tak mi do toho najednou sedlo a spoiler ale tak ten úkol jsem neudělala. Vznikl z toho pouze román, ale obecně si myslím, že vlastně pro mě ty literární dílny jsou hlavně o tom těch lidech, o té komunitě, spíš než o tom třeba dělat ty krátké úkoly. Ale zároveň by přijde, že ta komunita, ať už člověk
jak se začíná psát, nebo už třeba píše další dobu, že je jako strašně důležitá a vlastně to, že se člověk může tady o těchto těch problémech nebo obtížích nebo věcech, které řeší spojené s psaním, vykecat lidem, kteří to mají podobně, protože mají vlastně podobné věci, že je jako nenahraditelné. Mhm. Vlastně mě teď přišlo zajímavé, že jo, domácí úkol jsem neudělala, je z toho jenom román. Jakože to by přece ale přijde jako velká věc, jako něco, co je víc, než udělat domácí úkol pro Terku Matouškovou, čímž jí literární dílny a jí nechci jako znevažovat, chraň bože, ale už jenom to, že takováhle věc, jenom takový pošťouchnutí, nápad nebo jenom myšlenka, která někde vyštěla, dala vzniknout románu, který je za mě skvělý, mně se to hrozně hezky četlo. Já teď mám právě půjčenou z práce, abych ji tady mohla ukazovat, ale měla jsem ji půjčenou jako e-knižku z knihovny. A to mi jako přijde jako velká věc, že já vzniknu z toho jenom románě takový jako... Jo, já to trošku... To mi přijde takový, jakože vlastně usměvný, ale přijde mi to jako velká věc, to není málo napsat román. Jo, ono to byl možná trošičku interní vtip, nevím, jestli třeba na streamu je někdo, kdo na dílny chodí, nebo zná se výstavnářkou. Mám pocit, že hlavně mezi náma, co tam už jako chodíme delší dobu, tak už je to takové trošku kliše, když jako sejdeme po tom měsíci a ten nářka se ptá, no a kdo udělal úkol, a všichni nám zavrtí hlavou, protože všichni se tam jdou primárně popovídat, úkol nikdo nemá. Tak to bylo spíš tady o tomhle. Ale jakoby tak, jo. Že úkol jako v konečném úsledku byl úplně dostatečně. Taky bych to tak viděla. Mně vlastně přišlo, když jsem zkoumala tu tvoji tvorbu na začátku, abych měla trošičku nějaký jako globálnější přehled. Tak ty knižky vyšly vlastně každá u někoho jiného, každá má za sebou trošku za mě jiný, tím pádem příběh jinou, tu cestu z toho prvního nápadu k těm čtenářům. Je mi jasný, že je to daný i tím žánrem samozřejmě, protože... Jedno nakladatelství se zaměřuje víc na ty horory, na tu fantastiku a nešáhne po klasickým třeba společenským románům, byť s nějakýma fantasy prvkama. A naopak, je nám všem jako jasný, že MOBA prostě fantastiku nevydává, tak těžko, tak nemá smysl jí s takovýmhlema románama oslovovat. Nicméně, jak to teda bylo v případě tady? Bylo to jako tak, že si ho navízela, nebo už třeba tím, že si dovolím tvrdit, že už si byla vlastně zajetá, vydávaná autorka, čtená autorka, už za sebou nějakou tu práci a cestu vidět máš. Jsou tam nějaký čtenář, nějaká základna, nějaký reakce. Bylo to třeba s Tajgou tím pádem i jednodušší v rámci toho vydání oproti těm úplně prvním knížkám, nebo v tom nevidíš nějaký zásadní rozdíl? Vlastně Tajga tak vyšla na základě umístění soutěže, což si myslím, že je asi ten jediný nebo hlavní důvod toho, že byť je to vlastně fantazie primárně, takže to, že to vyšlo zrovna v hobby, která jinak s fantastickým úplněn. Ale oni... Co to bylo za rok? Do výhledu 2021. Na jaře tak vypisovali vlastně románovou soutěž. Myslím si, že to bylo dokonce nějaké jako 10-20 letů výročí existence MOBY. Vypisovali románovou soutěž s tím, že první vlastně tři umístěné romány takže vydají. Tím, že já už jsem v hlavě nosila tady zárodek tady toho příběhu a vždycky se mi píše úplně nejlépe, když mám nějaký jasný deadline. Takže jsem si říkala, že to zkusím, takže jsem jim jako napsala, že mám něco, co by žánrově úplně nemuselo sedět, ale jakoby, že se to pokusím nacpat do nějaké škatulky třeba historického románu. Zkusila jsem to a vlastně ten román se umístil jako druhý. To znamená, že vlastně vyšel tady na základě toho
toho, ale potom jako ty dvě další autorky tak psaly vlastně detektivky, takže to bylo jakoby žánrově opravdu trošku střel, ale bylo to. Takže oni neměli jako u té soutěže nějak daný třeba, jako že to musí být takovej a takovej žánr, nebo že se člověk musí vejít do nějakého tématu, protože většinou ty soutěže jsou napasované na to, že už to má nějakou hranici, řekněme. No, bylo to vlastně, že tam bylo historický román, detektivka, myslím si, že původní česká tvorba, něco takového, to znamená, že tam nebyla jakoby přímo fantastika, ale zároveň myslím si, že ta tajga, byť tam má poměrně dost fantasy prvku, tak tam má i tu historickou linku a myslím si, že to asi byl jakoby ten důvod, proč to nakonec prošlo a přišlo, ale je pravda, že potom vlastně marketing ze strany Mobile tak byl hlavně jakoby o akcentování té historie, historické linky a toho je to jakoby nežánrový normál, nebo spíš tady těch aspektů. Vlastně hezký, že jak ta poslední knížka je soutěžní, tak i ta povídka v té divergenci je soutěžní. Mám za to, že je i ona je v té knížce jako první, já se zkusím podívat, jasně. A zároveň dostala první místo tehdy v té soutěži. Když se podíváme na obálku, kterou sice nevidíš, ale předpokládám, že ji znáš, tak je i Ladina, že jo, do celé té série byla Divergence, Resistance, to co bylo, nevím, co, já jsem to ani nečetla. Ale předpokládám, když se teda těma soutěžema takhle jako vrátím na ty tvoje začátky, že téma bylo právě svět Divergence, která svýho času strašně letěla. Mám pocit, že jako v tu dobu to každý čet, lidi běhali na filmy do kina, pak byly ty povídkové věci předtím, potom, nevím co všechno. Tak to vysvětlili trochu Hunger Games. Nicméně ta soutěž byla teda vypsaná a psala jsi tu povídku, ať se k tomu dostaneme, k tomu, co chci říct, spíš jako vyloženě napásnutou na tu soutěž, nebo si třeba četla ty knížky a vzniklo to právě z nějakých tvých počátečních fanfikcích, o kterých jsi mluvila na začátku? Já se teda musím přiznat, že jsem Divergenci nečetla. Myslím si, že ani ten první díl. Vlastně četla jsem hlavně hry, které jako přišly předtím a u těch jsem dodnes vlastně zarytá faninka. Myslím si, že to bylo jako nějaký teatroman, takže to mělo úžasný přesah. A pak jsem se vlastně vždycky na Divergenci dívala jako trošičku na ta série, která jako přišla potom a vlastně nedosahu. Je úplně jakoby stejné. A vlastně ta soutěž tak byla vypsaná s tím, že se to nesmí odehrávat ve světě jakoby divergence, že tam bylo to téma jako divergentní nějakým způsobem, to znamená, že všechny ty povídky nějakým způsobem pracují s jakoby jinakostí, tak už toho světa nebo toho hlavního hrdiny, ale právě bylo tam to, že tak jako nesmíme nic společného s tou původní sérií. Takže ta moje povídka vlastně byla úplně jako bez jiného světa. Sice fikčního víceméně, ale ne z Divergence. A Terka Matoušková přišla, byla o tebe řeč. mi přijde, že hezký, že jsi to asi uvedla pro všechny na pravou míru, protože i tím vizuálem to právě celý směřuje. Mám pocit, ta povídková sbírka k tomu, že jsou to povídky inspirované divergencí, která prostě zažívala v té době obrovský za mě hype. Takže jsem ráda, že tohle jsme si vyjasnili, nebo že jsi to nějak uvedla na pravou míru. Napadá mě k tomu, protože já jsem si tu povídku přečetla, abych měla trošičku jako představu a říkala jsem si, že i z toho by byl za mě jako výborný větší román nebo novelka,
nebo nějaký podobný jako širší útvar, že ta povídka není, ty povídky obecně v té knížce nejsou nějak extra dlouhý, předpokládám, že tam prostě to tak jasně daný rozsah. Nelákalo tě to tehdy nebo i dneska nějak třeba rozepsat, dát tomu světu a těm postavám víc prostoru, nebo je zakomponovat nějakým způsobem třeba do jiného románu, který jsi psala nebo který máš v hlavě? Mm-hmm. Musím říct, že zrovna tady toho vlastně ne, že to taky je to příběh, který zase jakoby má prostě zárodek u jedné konkrétní scény a to je to, když vlastně ta hlavní hrdinka běží lesem a běží jako pronásledujou a je z toho zoufalá, protože je to prostě mladá holka, středoškolačka, která nikdy nebyla jako v takové dramatické situaci a vlastně neví, kam jít, a je z toho vyděšená. A to pro mě byl jako strašně silný obraz a vlastně nebo optikou tady toho obrazu tu povídku jako pořád prožívám, ale vlastně jsem nikdy už se k tomu potom nevracela, že bych jako víc rozmýšlela nějaké větší zákonitosti toho světa, nebo si to pokoušela rozepsat do jako dalšího příběhu. Ale musím říct, že jsem si teď uvědomila jednu věc, když jako mluvím o té vlastně první zatím poslední jako vedené tvorbě, že mě vlastně ta fascinace ruskou historií, tady tohoto jako začátku 20. století, vlastně pronásleduje už od té první povídky, protože co si můžu prozradit, tak vlastně jednou z jako hlavních zápletek tady v té divergentní povídce tak je to, že hlavní hrdinka je přenašečka vlastně genohemofilie, což jakoby chudokrevnost, což je onemocnění, které vlastně je geneticky dané a že nemůžou být přenašečky, ale vlastně projevuje se pouze u mužů. A je to něco, co vlastně strašně ovlivnilo tu poslední jako Romanovce před ruskou revolucí, kde vlastně bylo to, že ta carevna byla nositelkou tady toho genu a vlastně ten poslední carevič tak byl jakoby těžký hemofilik. A že mě tady tohleto napětí mezi tím, když je někdo přenašeč a potom to třeba, nebo přenašečka, a pak to třeba vydá jako svému dítěti, ale na ní se to neprojevuje, že mě to vlastně vždycky fascinovalo nějakým zavazným způsobem. A je to něco, co jsem se jako pokoušela promítnout tady do té půdky. Takže tahle etapa historie se mnou už skutečně hodně dlouho. Možná, když jsme to už zase po několikátý zmínili, tak toho možná na chvilinku jenom zůstanu, nebo ráda bych, jako, co tě na tom takhle hrozně fascinuje, nebo odkud se ta vášeň vzala, protože to se podle mě jako nestane zase jen tak, někde na to člověk musí trošičku narazit, nějakým způsobem to k němu musí přijít. A myslím si, že zrovna dovolím si říct fascinace tady tímhletím ruskou historií a tak, mi vlastně přijde dost zajímavá. Mm-hmm. Ono se nedá asi říct, že by to byla fascinace celou ruskou historií. Spíš, protože já obecně mám ráda historii, ráda se vlastně dozvídám o ní nové věci, a zároveň můj jakoby studijní základ tak je i v politických věcích, ekonomii, ale jakoby hodně s tím historickým přesahem. A tady to období mi přijde fascinující z mnoha důvodů a asi jako jedním z nich je to, jak je to komplexní. Že vlastně, když se člověk podívá na to třeba desetiletí okolo prostě roku 1918, tak je tam tolik zajímavých příběhů, ať už jsou to příběhy té carské rodiny, ať už jsou to příběhy i vlastně těch revolucionářů, kteří samozřejmě můžeme se jako bavit o morálnosti toho, co udělali, ale vlastně jsou to opravdu jako zajímavé, téměř bych řekla hollywoodské osudy v některých případech. A ať už případy vlastně úplně obyčejných lidí, kteří
se nějakým způsobem byli jako zachycení do toho soukolí dějin a nějakým způsobem se s tím vlastně museli vyrovnat a vlastně, když je to semlelo někde, jako třeba okolo toho roku 1914, kdy vlastně se Rusko odstoupilo do první světové války a pak je to vyplivlo někde v polovině 20. let vlastně po konci občanské války, tak najednou ti, co přežili, tak vlastně stali v úplně novém světě a ty lidské příběhy, na které tam člověk jako občas narazí, je vlastně ta jejich hloubka a to, jakým způsobem se ta společnost proměnila. Tak to si myslím, že je jedna z věcí, která mě na tom vlastně dodnes fascinuje. Přijde mi hezký hrozně, jak o tom mluvíš a říkám si, že krom toho, že to musíš mít a ty jedna jako opravdu asi nastudovaný hodně, tak i načtený třeba román, myslím si, že by se určitě našly i nějaký filmy, ať už hraný nebo dokumenty, který se takovýmhle tématu prostě věnujou. Nepřemýšlela jsi možná někdy nad tím, že by si to sepsala úplně tak, jako třeba se teď Karen Lednická sepisuje, že jo, osudy kolem Šikmýho kostela a dalších těch osudů těch lidí toho místa jako takovýho, že bys to nějakým způsobem takhle přiblížila současnému čtenáři, protože mám pocit, že když pominu jako opravdu odbornou a tu čistě historickou faktografickou literaturu, tak v těch románech to úplně není, pokud pominu úplnou tu klasiku těch velkých ruských autorů. Tak toho vlastně jakoby moc není. A zas by to mohlo otevřít další obzory nebo podat další nějaký náhled na celou tu věc, protože zvlášť teď je to takový, že se řeší, jestli jako číst ruský autory je jako politicky korektní nebo ne, nebo co. A pořád vlastně přijde, že tohle je velký téma a vždycky asi velký téma bude. Nérka píše, že z Netflix má sérii o posledních Romanovcích. Super, výborně, děkujeme za to. No, jo, rozhodně souhlasím, zároveň myslím si, že je podle mě důvod, proč tady tyhle ty jako klasický ruský romány jsou tak strašně rozsáhlý většinou, kromě toho, že je to banda grafomanů a to, že ty události fakt jsou často strašně komplexní. A teď jsem řekla, nejsem historik, baví mě to jako koníček, ale rozhodně to není něco, u čeho bych se jakoby cítila silná v kramplecích na to, že bych o tom opravdu nějak autoritativně mohla psát. A vlastně i ta tajka tak mi jakoby zabrala poměrně dost času na rešerši a to je přitom příběh, který vlastně nějak se snaží být zasazený do toho prostředí, ale vlastně ten samotný děj tak se až na výjimky odehrává prostě tajze daleko od jakéhokoliv dní. Takže vlastně to nebylo, si myslím, až tak náročné na rešerši, jako by bylo něco, co by prostě celé bylo transitované do revolučního Petrohradu. Takže mám, nebo nosím v hlavě nápad na pokračování tajgy, které by vlastně řešilo už jako delší historické období, minimálně do druhé světové, vlastně chtěla bych se tam podívat na třeba období vlády Stalina a dopady tady toho na Sibiř a na vlastně původní sibiřské obyvatele, což je něco, co reálně bylo jako opravdu těžká epoha, která na ty lidi dodnes jako má velký vliv nebo velký dopad. Ale zároveň to určitě není něco, co do čeho bych jako měla odvahu se pustit nějaké dohledné době. A vlastně myslím si, že tam i hraje roli to jako reálné politické hledisko toho, že já jsem vlastně tajku napsala na jaře 21 a vlastně v kontextu toho, co se prostě děje poslední dva roky, tak to
není úplně prostředí, do kterého bych se teď chtěla pouštět, nebo bych tam jako sama vnitřně byla v pohodě. Takže určitě jako je to něco, co nosím v hlavě, ale zatím to jako mám někde ve spodním šuplíku. Dneska, jako když jsem nad tím v práci přemýšlela a říkala jsem si, jo, máme dneska ten stream, nesmím zapomenout tu knížku, si počít věci, tak do toho nám přišly gromský pohádky pro děti, které teď vyšly u Arga. Nakonec jsme je dali úplně mimo, protože mají dost prostý, oplzlý obrázky vevnitř, kdy jsou tam jako fakt reálně nahatý lidi se všem všudy, nahatý a tak. A tak mi přijde, že se mi to dneska tak jako hodně provází s tím severem, s tou zimou, do toho já mám od rána nízký tlak a je mi jako dost zima. A já mám takový jako zmrzlej den dneska. A vlastně, i když jsem tu tajgu četla, tak to na mě ten popis toho prostředí strašně působil, že tam jako opravdu není nic, je tam kosa, občas keř, na kterém prostě není nic. A člověk si jako celou dobu říká, jako jak tam může někdo žít, ať už lidi nebo pro boha živýho nějaký zvíře, tam jako vůbec chce někdo bejt, nebo tak. Jak tobě se to psalo? Protože i ten příběh, já nechci říct, že na mě působil jako temně a nějakým způsobem stísněně, ale myslím si, že i tím, v jakém prostředí se to celé odehrávalo, tak to jako bylo trošku takový jako neutěšený, takový jako pustý, nebo nevím, jak ten pocit jako z toho popsat. A vlastně jsem si říkala, pane Bože, proč jsem si tohle nenaplánovala v létě, kdy je prostě 30 ve stínu a vlastně by mi to přišlo hod. A to se to odehrává v létě. To je jako... Což mi přijde ještě strašnější ve finále. Přijde sluníčko a teplo a nevím a ptáci mají řvát a má všechno klíst a má to být teplý a hezký a boha jeho není. Proč? Tak mi napadlo právě, jak tobě se to psalo, že na mě tyhle ty věci fakt jako jak emočně, tak i opravdu po té fyzické stránce toho těla strašně působí a hrozně si ty věci jako sugerovávám. A pak nad tím jako přemýšlím, jak to vnímá ten autor, když to píše a vlastně s tím příběhem tráví třeba jednou tolik času, než co jsem s tím strávila já jako čtenář. Mně mm-hmm. se to psalo strašně dobře, protože já jsem strávila strašně moc času na Google mapách, kde vlastně je tam jakoby Street View, které v těch městech, tak i jako třeba vlastně Irkutsk a ty vesnice okolo Bajkalu, tak tam je to poměrně dobře jako pokryté. A potom si člověk prostě může otevřít Google mapy, otevřít si Street View a hodit jako panáčko někam doprostřed sebeže, ale tam občas jsou fotky. Takže se prostě pak jako ocitneš v takové zamlžené krajině, kde jako už ani nejsou stromy, už tam jako ani není tak, je to prostě tundra a pravděpodobně jako stovky kilometrů okolo nikdo není a jako říkáš si, jak se tam ten člověk asi dostal a sežral medvěd po tom, co tu fotku vyfotil. Případně úplně největší chuťovky byly fotky ze zimy, z takových těch pilsňáků, bych řekla dneska napůl opuštěných prostě sovětských měst někde na pobřeží severního ledového oceánu, kde jsou ty jako paneláky vyloženě a do toho jako sochy Lenina. Takže to v sobě určitě má jako nějaký poměrně velký díl deprese, ale zároveň mě tady ta krajina nějakým způsobem jako baví a přitahuje, takže mě se to psalo dost dobře. Měla jsem jako záměrku v růzde po Google a koukat na otázky. Wow, takže když bych si to šla jako opravdu reálně podle té knížky hledat, tak mám jako šanci, já nechci říct jako procestovat si to s těma postavama, ale trošičku nahlídnout do toho reálního pohledu toho území. Že mě to nenapadlo to dělat takhle, přijde mi fajn, že jsme na to narazili. No, já dokonce mám, můžu to potom třeba tady k tomu videu, až bude přidat do komentářů odkaz,
Tak mám na webu zatím první díl plánovaně asi třídělné série vlastně nějakých doplňujících článků, které vlastně víc představují to prostě historické nebo kulturní pozadí za tím příběhem. A ten první článek, který už je jako tenku, tak právě řeší to prostředí, který jako Eger a Alexej, co jsou hlavní hrdinové toho románu, kterým jako procházeli. Takže samozřejmě není to všechno vypočítané na kilometr přesně a zároveň on je to prostě z toho před 100 lety, takže ty jako podmínky se měnily a ne všechno je možné dohledat, ale snažila jsem se to vlastně udělat co nejvíc realisticky, tak aby opravdu, když prostě je stránka 150, tak se zhruba dá určit, kde jakoby okolo toho jezera se zrovna nachází. Takže se dá do procházku okolo Barkulu. Tak pro všechny, koho by to zajímalo, tak když tam hodíš ten odkaz, tak já budu určitě ráda. Pro všechny, kdo nás sledují teď na YouTube ze záznamu, tak já vám ho dám dolů taky, abyste se mohli podívat a nějak dál monitorovat, dovolím si tvrdit, Helčinu tvorbu, protože si myslím, že je to vždycky zajímavý sledovat, co ten autor zrovna dělá, na čem pracuje. My jsme zmínili původní povídku, teď jsme hodně mluvili o té Tajze, což je skvělý. Napadá mě, neplánuje se audioknížka Tajky, třeba teď je to tak jako docela trendy, mi přijde, nebo hej, že vyjde knížka relativně brzo, ne-li současně, to vychází i namluvený. Mně to přijde vždycky hrozně fajn, já to na těch streamech říkám často, že kolikrát si knížku užívám jak v audiu, tak i ve čtení podobě a tak mezi tím skáču podle toho, jak se mi to zrovna jako hodí vlastně, nebo jak mě to zrovna baví. Neplánuje MOBA něco podobného, nebo máš nějakou představu, že by se o něčem takovém mělo třeba jednat? No, u Tajky zatím ne. Myslím, že můžu malý spoiler, tak je v procesu audiokniha, vlastně to je to první. Upřímně, že to roste měsíc, která zatím nemá jasné datum vydání, ale jako v přípravě. Takže já zatím se jako věnuju tady tomu a u Tajky uvidím, až to dopadne s tou první. Tak si děláme hezký oslí musky, to je vlastně moc fajn. Jestli to někomu přijde skákavý a zmatečný, tak se omlouvám, ale tak to prostě občas je. Jasně, a já to mám ty streamy většinou jako postavení, opravdu takhle přijde mi to takový nejpřirozenější dělat to. Když už si ten román zmínila, tak o něm klidně pojďme něco říct, ten já tady nemám, teda ty jo. Jaká byla teda vlastně jeho cesta, jaký je příběh tohodle, protože zase je to žánrově úplně něco jiného, než o čem jsme vlastně mluvili doteď. Myslím si, že to byla obrovská škola pro mě tom, jak nepsat, protože vlastně zatímco jako Tajga vznikla asi podobně třeba 4 měsíců, jako poměrně rychle, tak utečně 4 měsíce, jak jsem psala 5 let. Takže jsem jako ten první nápad je prostě ještě kdesi ze střední a vlastně potom vyšla až v loni. A je to teda temná fantasy lomeno horor, který se odhrává jako kompletně v fikčním světě, který se vlastně bere nějaké prvky na naší v reality nebo naší historie, ale vlastně zasazuje do vlastního fantasy světa a odehrává se v země, vesnici, prostě v podzim, takže zhruba jako listopad, tak jako na konci světa, na úplném okraji civilizace, kde a můžeme si představit tak třeba 19. století, takže ti lidi tam jako žijou poměrně chudě, chodí do kostela, jsou velmi věřící a bojí se všeho, co číhá ve tmě a co by se tmy mohlo vylézt. A potom se stane, že se většinou okolo úplňku začnou ztrácet lidé, případně do
dojde k několika velmi, velmi brutálním vraždám a samozřejmě všichni jsou z toho jako lehce znepokojení. Abych to řekla eufemisticky. A zároveň tak do toho kraje přibyde vlastně pětice takových záhadných postav, které tam byly vyslány biskupem, aby tady tyto vraždy nebo tyto útoky vyšetřily. A jejich očima a s tím, že postupně zjišťujeme, že oni možná taky nejsou úplně lidé, že taky možná úplně nemají jako kladné úmysly, tak vlastně zjišťujeme, co se tam děje, kdo za těmi vraždami stojí, jestli zatím třeba není nějaký ještě širší záhadný, komplikovaný plán. A tak, takže to skvělé, skvělé čtení na dlouhé čtvrtové večery, akorát se pak nesmíte dívat ven do lesa, hledat, co tam z toho lesa na vás vylaze. A vlastně pro mě, jak už jsem zmínila, takže že to byla jako velká škola, tak to zase typicky začalo konkrétní scénou. A já jsem od tady té konkrétní scény, protože jsem vlastně nikdy předtím takhle dlouhým textem nepracovala, tak jsem začala prostě psát. A říkala jsem si, třeba někam dojdu. Někam jsem sice došla, ale ta cesta, kterou jsem si tam jako vydala, tak byla natolik krikatá, že se to prakticky nedalo číst. Takže jsem ten román vlastně, myslím, že dvakrát třeba jako kompletně přepisovala. Takže to, co nakonec je v té knize, tak má velmi, velmi málo společného s tím, co bylo jako na začátku, kromě mé hlavních postav. A tak a vlastně už jako ke konci toho procesu, protože jsem potřebovala nějakou motivaci pro to, abych jako na tom dál pracovala, tak jsem to začala vydávat u sebe na webu. Kde to vlastně bylo jako celé potom dostupné. A když jsem to měla hotové, tak jsem si říkala, to by bylo fajn, aby se to jako dostalo víc lidem, že to zkusím nabídnout vlastně nakladatelství v knižním e-shopu, ne k vydání, ale jako vlastně e-book zdarma. Jestli by to tam nechtěli mít, jenom že si to lidi prostě můžou stáhnout. A ozvala jsem se takhle více nakladatelství nebo e-shopům a vlastně to prostě mohli po nějaké době napsali, že tam se to líbí, my bychom to jako vydali knižně. To bylo příběh za komplikovaný příběh, který stojí za 4 roky. Příběh komplikovaný, leč vlastně s dobrým koncem. Mm-hmm. Je to fajn, že jasně mohli říct, jo, hele, uděláme tomu korekturu a tady prostě to bude zdarma vyset na webu. Myslím si, že i pro to nakladatelství by to bylo mnohem jednodušší vlastně na spoustu věcí. Už jenom to, že měli, řeknu, odvahu vydat vlastně do posud neznámého člověka, novýho člověka, novou autorku. Pro ně byl přesně jako velký risk a zároveň velká důvěra, kterou do tebe, jakožto do autorky, vložili. A za mě to vždycky dokazuje velké věci o hodnotě toho textu. Že tomu nakladatelství se to opravdu musí hodně líbit, musí tomu hodně věřit, aby to chtěli vůbec knižně vydat a nějakým způsobem do toho vlastně zainvestovat, to naprosto všecko. Jak jsi to tehdy ty vnímala, že hej, tyjo, a přitom Dobrovský není úplně nějaký malý nakladatelství, je to vlastně velký korporát, který má velký jméno, myslím se, na českém trhu. Jak ty jsi to vnímala tehda tady tuhletu reakci a vlastně celý ten proces, který pak kolem toho vydání začal? No, jako chvilku by to bylo to na tom vydýchat, to rozhodně. Myslím si, že ta úvodní komunikace tak byla jakoby roztažená do několika měsíců, takže vlastně já jsem třeba tu první zprávu, že by o to měli zájem, dostala nevím, 2 měsíce potom, co jsem jim jakoby napsala a poslala jim ten text a vlastně už jsem to tehdy téměř pustila z hlavy. Jo, temnářka píše. Já jsem tohle ani velmi dobrá. Že jsem to vlastně už jako téměř pustila z hlavy, že o to se zájem neměli, nebo ten mail prostě zapadl, když jsem jako ozvali.
Takže to byla samozřejmě jako obrovská radost, ale zároveň to ještě nebylo úplně potvrzené. Takže myslím si, že tady to jako překvapení a těšení jsem měla tak jako rozkouskované do období několika měsíců, což asi jako pomohlo trošičku snížit ten tlak nebo tady ten jako šok. A tak, ale zároveň jsem vlastně strašně ráda, že k tomu takhle došlo, že jsem s tím textem ani neměla to jako takovou ambici, že by to mělo být takovou knížka, takže jako dostat tu příležitost bylo rozhodně skvělý. A vlastně potom jako co se toho vydání týkalo, tak já jsem se ještě než to vydalo, tak jsem se chtěla přestěhovat do zahraničí, takže vlastně jak u té první, tak potom u té, tak ta vlastně veškeré věci, co se týče jako korektur a prostě součinnosti z mojí strany, tak jsem jako řešila jenom po mailu vlastně z ciziny. A v obou případech to bylo takové jako těšení, že kniha vyšla a já jsem třeba až po měsíci se jako vrátila do Česka a mohla jsem se na ní konečně podívat. Takže jsem prostě nějak oddalené tady. A nebylo to právě teď, když jsi to zmínila, že vlastně na té knižce se pracovalo jenom takhle, nebyla tam úplně ta osobní kontaktáž, ať už s grafikem, který dělal třeba obálku, nebo s tím nakladatelstvím jako takovým, přece jenom pak v té knižce se dělá křest, třeba autogramy a další věci. To se vlastně celý posunulo, nebo nevím, jestli to neodpadlo třeba úplně. Nebylo to celý třeba náročnější? Jako jasně, asi v té době nebylo moc s čím srovnávat, ale nedošlo tam třeba k nějakým třecím plochám, kdyby se fakt narazilo na to, ježiš, tohle není úplně ončo, bylo by lepší řešit to jako tváří tvář? Tak já vlastně nevím, protože jednak já vlastně u té první tak už jsem obálku měla všechno. To jsem se nechávala dělat předtím, takže oni potom jenom schválili, což si myslím, že byl jako pro mě velká věc, která mi jako přidala na klidu i potom jako zkušenosti s Tajkou, která myslím si, že jako má obálku, za kterou jsem strašně ráda, ale že vlastně z mojí strany jako autora tam nebyla taková kontrola nad tím, jak bude ta obálka vypadat jako v případě, když jsem si ji vlastně sama nechávala dělat to jako nějakou nezávislou grafika. A jinak myslím si, že tam, ať už to bylo s Dobrovským nebo potom s Mubou, co se té komunikace týče, že samozřejmě, že tam jako nějaké třetí plochy vždycky jsou a myslím si, že ten celý proces prostě je složitý, zdlouhavý a je v tom jako zainteresovaných plno lidí, kteří vlastně taky řeší jako 10 různých dalších projektů. Jasně. Takže nějaké tři se tam určitě jakoby vznikly, ale jinak tak mi přijde, že ono by se to stejně řešilo většina z toho mailu. Možná ne třeba s Mobou, kdy vlastně oni jsou brněčtí, asi já jsem taky z Brna, ale jinak, že většina těch věcí prostě dneska jako probíhá online, takže to je možná i ta jako pozitivní stránka, že to člověk vlastně může dělat odkudkoliv, ať už je v Česku nebo je někde jinde. Takže nemám pocit, že by to byl nějaký jako zásadní. Což je možná pozitivní impuls vlastně i v rámci těch vypisovaných soutěží, kterých jsme tu zmínili pro ty, co nás třeba sledujou, něco si píšou a považujou to třeba vlastně mylně za komplikovaný proces, tak budíš vám tohle povzbuzení, dovolím si tvrdit. Když ještě na chvíli teda zůstanu u té prostřední knížky, o který se dneska bavíme, tak zmínila si nebo lehce si naznačila, že by se měla chystat nějaká audioknížka. Máš ty v tom nějaký, já nechci použít úplně rozhodující slovo, ale angažuješ se třeba nějak ve výběru toho, kdo to bude namlouvat, nebo v těch audioknížkách jsou často jako skvělý hudební předěly, které jsou z mýho pohledu a z mýho zkušenosti strašně důležitý a strašně moc dokážu udělat s tím příběhem, s tou atmosférou, když pominu toho člověka, který to namlouvá, který je tamto gro vlastně. Máš o tom vzniku nebo o té přípravě ty sama nějaký přehled,
informace? Slyšela jsi ukázku už třeba, se kterou by si byla nebo nebyla spokojená? Přehled mám, ukázku jsem slyšela a musím říct, že to byl úžasný zážitek a jako říkala jsem si, že jsem jako nevěřila tomu, že tohle to jsem napsala já, že ten text vlastně, když byl jako načtený a zdramatizovaný, tak to najednou zůstalo jako úplně nový rozměr. Ale možná zároveň tím, že ten projekt je teprve v přípravě, takže že bych ráda nechala některé věci zatím nevyřešené, jestli je to pohodě. Je, určitě to spíš jenom, když jsme na to trošičku jako do toho ťukli, tak bych jenom možná ráda ty lidi trošičku jako navnadila i vlastně k tvýho sledování, protože předpokládám, že až to bude úplně venku, takže se bude chtít jako pochlubit herdek, kdo by nechtěl. Tak to možná jenom tak jako rozezvonila a nechala to trošičku v těch lidech rezonovat, protože ty audioknižky jsou za mě jako skvělý médium, který přesně, jak jsi zmínila, hned tou příběhu dá jiný rozměr. Tak jasně, nemusíš o tom mluvit moc, ale jen tak jako... Ale děkuji, chce. Jo, já se každopádně moc těším a budu se snažit to nějak si pohlídat nebo tak, protože já mám ty audioknižky fakt ráda. Strašně mě to baví. Já zase audioknihy, já jsem tohle asi staromila, já se na audioknihy mám strašně jako problém se soustředit, že třeba poslouchám podcasty, poměrně dost a baví mě třeba jako historické podcasty, kde vlastně je nějaká delší dějová linka, ale jak je to jako vyloženě audiokniha, tak já strašně rychle ztrácím pozornost a potřebuju to prostě mít jako před sebou na papíře. Ale to zjišťuju, že má jako takhle třeba spousta lidí. Mě to třeba nevadí. Ale spoustu lidma, se kterýma mluvím, tak přesně říkají, já to slyším, ale za 20 minut nevím prostě, o co šlo. Tohle neumím, naopak třeba moje kolegyně z práce to řeší, takže poslouchá knížky, který už má přečtený a zná je. A zná je dobře. A vlastně jí v tu chvíli nevadí, když třeba na 5 minut ztratí tu pozornost, protože si je v tom příběhu dostatečně jistá na to, aby věděla, jako o čem je řeč zrovna, jaká je ta situace. Myslím si, že pořád ty audioknížky trošku jako hledají nějaké svoje místo, spousta lidí to ani neřeší, jako že si člověk čte, nebo tak. Že pořád ty knížky jako pevný, jasný, tak jako máme Taibu nebo cokoliv jiného, jsou jako na tom úplně žebříčku, na tom pomysleném vrcholu. Ale vlastně mi přijde fajn mít tu možnost si ty příběhy poslechnout, protože já se snažím to i tady zmiňovat, co můžu, protože to si budeme, ne každý má i třeba zdravotní možnosti si knížku přečíst. A pak mi i vlastně vůči těm lidem, když to jako pozoru přijde, strašně škoda, že hej, přečetla jsem si skvělý příběh a tady někdo si ho neužije a přichází o něj úplně... jako pro ní, nechci říct, že pro ní, protože to nechci znevažovat nějaký jako zdravotní problémy samozřejmě, ale přijdou mi pak jako ty příběhy těm lidem jakoby dostupnější. Souhlasím a myslím si, že i jako ta prach obyčejná otázka toho, jestli člověk má prostě 2 hodiny nebo hodinu, půl hodiny denně sednout si a jako klidu číst, což si myslím, že prostě je těžký si jako najít, když to ta audiokniha nebo audio obsah, tak se prostě dá pustit cestou v tramvaji, cestou do práce a tady tyhle ty drobný momenty, kdy není možné koukat do knihy, ale je možné poslouchat, že vlastně je mnohem snažší najít. Souhlasím, že to má nějakou svoji jako nezastupitelnou úlohu, ale zároveň mně přijde, že každý mu možná jako funguje mozek trošičku jinak, že každý jako zná informace jiným způsobem. Rozumím. A pro někoho prostě to audio je jakoby přirozenější mnohem a někdo to potřebuje. Vlastně hrozně hezký, že jsi teď zmínila ten čas a tu možnost toho jakoby mít nějakým způsobem využitej třeba pro sebe.
Takže já už jsem to chtěla zmínit, jenom jsem si hledala tu cestičku, protože ani ten měsíc, ani Taiga nejsou úplně snadný romány na přečtení, na zpracování, na napsání jako takový. Jak ty si, protože samozřejmě se nežíš psaním, to si myslím, že je nám tady všem jasný, že úplně si může dovolit fakt malinkatý procento autorů. Jak ty si jako hledáš vlastně čas na psaní? Máš v tom nějaký jako třeba zajetý kole, rutinu, něco, co potřebuješ, aby si se mohla soustředit na to psaní, nebo nějaký moment toho dne, kdy víš, že jo, teď prostě jsem přišla z práce, tohle je obstaraný, já nevím, večeře je uvařená, pes je vyvenčený, teď mám pro sebe hodinu, dejte mi pokoj, jdu psát. Jak to u tebe vypadá? Děkuji za ten dotaz, protože to je něco, co teď jako momentálně vlastně hodně řeším a prožívám. Protože, jak jsem říkala, tak jako utečný vzorost ten měsíc trvalo 5 let, takže tam jako byly obrovské prostě pauzy, kdy jsem třeba několik měsíců nepsala. A Taiga vznikla během covidu, kdy nám toho času bylo až moc. A vlastně potom tak jsem měla jako 2 roky vlastně velmi hektické, co se týče studia, co se týče stěhování a vlastně budování nějakého nového zázemí vlastně zahraničí. A až teď třeba posledních pár měsíců, tak mám pocit, že se vracím k tomu, že vím, že chci psát do budoucna a vím, že potřebuju nějaké vlastně svoje zažité zvyky a tady tuhle tu rutinu, která mi jako pomůže k tomu, i když třeba jsem prostě unavená po celém dní, tak si vyhradit tu chvíli a jako mít dostatečně čistou mysl na to, abych byla schopná vzdát. Takže to se snažím, ale zatím je to proces rozhodně. Ale myslím si, že co mi asi vždycky fungovalo nejvíc, tak jsou prostě deadline. A to když jako vím, že teď jako za měsíc prostě to musíš odevzdat a jinak jako soutěž má uzavěrku nebo prostě někdo jiný jako kvůli tomu bude mít problém, protože se smyslí na svoje termíny. Tak to je pro mě asi ten negativní motivace nejlepší. Takže je lepší tě uhánět a vlastně termínově stresovat, aby... Jo, rozhodně. Máš teď nějaký deadline teda na něco, když už jsme u toho? Máš něco domluveného, rozpracovaného, chce po tobě třeba MOBA novou knížku, nebo Dobrovský novou knížku, nebo co? Mám deadline, který doufám, že dotyčná si tohle video nepustí, protože tím nechci vyděsit, který je velmi vražedný, až sebevražedný. A vlastně týká se to textu, který, a možná bychom se pak osvým ústkem mohli dostat k pohádkám s cylindrem, které jsem zmiňovala. Týká se to vlastně série povídek, které budou situované tady do cylindrového světa a které vlastně dlužím ilustrátorce, které potom se od toho vlastně odvíjí po jiných termínů a závazků. Takže teď pracuji na povídkách, respektive se snažím a by to mnohem pomaleji, než bych chtěla. A jsou, když už jsme teda to nakousli, jakože zase nějak takhle tematický, zimně podzimní, hororový nebo historický, nebo si zase hraješ s tématama? Tohle by vlastně měl... Budu podzimní, když to nad tím přemýšlím. Velké části. Je to furt jako o té země, jakože žádný léto, žádný slunce, nic. No, já jako žiju v Helsinkách, takže tady myslím si, že zima je stálým přítelem tak jako 10 000 v roce, takže to mě to nějak pronásleduje. Nicméně by to vlastně měla být, já nechci říct čistá fantazie, ale rozhodně něco, co
spíš, když je, jako máme nebo balancujeme prostě na hraně fantazy a nějakého jako klasičtější beletrie s fantazy prvky nebo jako magického realismu, tak se to spíš kloní k té fantazy. Uh-huh. Je to vlastně svět, který už nosím v hlavě hodně, hodně dlouho, jako opravdu roky, a vlastně mám pár konkrétních postav, které jsem jako vždycky viděla, že o nich chci psát, ale zároveň nikdy nebyla úplně prostor, nebo nebyl deadline, ke kterému by se mi to jako hodilo. A vlastně potom tak na jaře, tak jsem se takhle spojila vlastně s ilustrátorkou, která hledala někoho s jako, ať už dokončeným textem nebo nápadem na texty, které by ona mohla ilustrovat a vlastně použít takové ve svojí jako závěrečné práci univerzitní. Takže vlastně to je jakoby zatím gro toho projektu. A je to teda série povídek tady z toho fantasy světa, které sledují dva hrdiny, vlastně čaroděje a jeho společnice, kteří tak jako projíždí tím světem a zažívají různé dobrodružství a snad je u toho nikdo nezavřeští. Což zatím se mi velmi tvrdohlavě dostávají do situací, kdy se to tak málem stane. Takže jsou to jako nějakým způsobem vzájemně propojené povídky. Není to tak, že by jedna byla o někom vypointovaný, jasně daný a další se věnovala jinému příběhu, jinému místu, jiným postavám. Jsou to takové jako román v povídkách? Můžeme to nazvat takhle? Asi je to možné. Já jako jak to tak vidím, tak si myslím, že mi z toho zase přejde něco, co až se to budu pokoušet udat nakladateli nebo nedejte bohové prodat, tak budu muset zase 5 minut nejdřív vysvětlovat, o čem to vlastně je. Ale myslím si, že rovnak v povídkách je asi jako dobrý termín, protože asi mě jako za těch víc než 10 let, co ten svět nosím v hlavě, tak mi jako nabobtnal už do značné šíře a vlastně hodně já jsem bojovala s tím, jakým způsobem to začít představovat tak, aby to pro čtenáře bylo jako zpravitelný. A myslím si, že ty povídky se ukázaly jako překvapivě dobrý způsob, protože to jakoby umožňuje, je tam to vlákno toho, že vlastně hlavní hrdinové jsou pořád stejní, to znamená, že je možný je jakoby nějak rozvíjet více komplexní, než jako jenom na prostor té jedné povídky. A zároveň to umožňuje navštívit prostě víc míst, vysvětlit víc jako nějaké charakteristik nebo zákonitosti toho světa. Takže mi to jako zatím vyhovuje, že už tam u třetí povídky a pokaždé je to vlastně úplně jiné prostředí, což mě i třeba jako autora baví, že vlastně nemusím 200 stran strávit prostě v tom stejném městě nebo v té stejné vesnici, ale vlastně můžu si hrát s tím, co prostě je okolo počasím a tak různě. Jasný. A jakou roli to teda hraje ten cylindr? Protože já nevím proč, ale když na mě třeba někde vyskočí jako nějaký tvůj příspěvek a vidím ty pohádky z cylindru, tak vidím prostě klobouk kouzelníka Pakustóna s těma dvěma králíkama a nemůžu se tý představy jako vlastně zbavit, i když s tím nikdo nemá nic společného. Tak je to pro mě pořád tak silná jako asociace, že bych si tam ráda možná i sama za sebe zasadila trochu něco jiného než dva bílí králíky. Vlastně mám poprvé, co tady tohleto, co se mě na to někdo zeptal a ono to teď vzniklo jako strašně organicky, protože jakoby používám. Protože vlastně je to cylindr čaroděje, který putuje vlastně tím světem a býval kdysi synem velmi mocného muže a pohyboval se mezi smetánkou toho světa, kde jsou prostě nosí cylindry a fraky a všichni umí používat už a vidličku a
neklejou, když mluví a tak. A pak ten svět se pohnutých okolností opustil a tady vlastně putuje jako divočinou, spíš se stýká tak jako se spodinou společností, kteří opravdu se musí zasloužit, aby se vydělali na svůj denní chleba a občas neumí používat tu šavčičku, ale vlastně pořád si ponechal trošičku z té své jako vizáže z toho starého světa a nosí cylindr. A vlastně to byl můj obraz tady té postavy úplně jako od samého začátku, co vznikla. A vlastně potom, když se prošel blog CSS, což bylo jako velmi dlouho moje prostě místečko na internetu a já jsem jako přecházela na vlastní stránky, tak jsem přemýšlela, jakou přezdívku použít nebo pod jakým jménem tam vystupovat, protože jsem nechtěla jako používat vlastní jméno. A pohádky z cylindru, tak mi tak nějak přišlo, jakože vím, že chci jednou psát o téhle postavě, pro kterou ten cylindr je prostě velmi, velmi typický a že těch příběhů bude jako hodně, takže pohádky. Ale králíky systém, možná bych je to mohla přidat. Nevím, jako proč se to jako událo, prostě můj mozek to tak očividně. Jo, ale já jsem si, že on to jako je to velmi, vlastně, velmi jako kulturní otázka. No jo, že vlastně i ty tam máš toho kouzelníka, který ten cylindr jako nosí, takže ono to trošku jako nějak pasuje, akorát teda bez těch zvířátek. I pomyslí se teda jmenovat pohádky z cylindru, nebo to bude jinak? Protože mi přijde vlastně zajímavý, že to budou, jak jsem pochopila, jako povídky, ale pro dospělí, nebude to třeba pro týny nebo pro děti, ale zároveň dostanou ty ilustrace, což mi přijde hrozně fajn a hrozně velký benefit něčeho, co se jasně připravuje, ale na co se můžeme možná těšit, protože málo která knížka pro dospělýho čtenáře ty ilustrace jakoby má, už se tam podle mě často i počítá s tím, že už to není jako prostředek, kam se ty ilustrace jako hodí, nebo kde by měly být. Přijde mi to jako celý jako strašně fajn, zajímavý nápad. No, jakoby on celý ten projekt, tak si myslím, že pořád jako v úvodních fázích a tak píše ten nářka, tak jako je dobrý bod to, že, nebo dobrý argument to, že je to drahý. Ale zároveň jo, pokud by to jako vyšlo jako kniha a zároveň vyšlo, aby tam byly i ty ilustrace, tak bych byla strašně ráda, protože myslím si, že jinak vlastně ta ilustratorka pro ní je tam jakoby to, že pro ně to vlastní projekt, takže ona není jako závislá jenom na tom, aby to vyšlo sama, ale myslím si, že si na to prostě dá obrovskou práci a je to i vůčení jako super, aby to vyšlo s nima. A zároveň je to další médium, kterým je možné prostě jako mluvit k tomu čtenáři a vlastně ukázat plno věcí, které ten text prostě ukázat nemůže. Takže myslím si, že bylo bych určitě moc, moc ráda, kdyby to tak bylo. A co se nás týče, tak já nad tím občas přemýšlím, protože jsem klasicky strašně špatná s vymýšlením názvů. Většinou je to jako poslední, co vymýšlím. Takže jako přemýšlím, jestli pohádky z cylindru jsou ta cesta, kterou se vydat, protože jakoby taky pohádky evokují vlastně něco spíš třeba pro děti nebo jako pro mladší čtenáře, což se snažím, aby jako nebyl tady tenhle příběh. Takže jako uvidíme, jestli touhle cestou anebo vymyslet něco nového. Tak asi nebude se ustřet svá problém. Jo, taky jsem měla jako tady tu myšlenku, že vlastně by mohla být takhle zveřejňovaná nebo k dispozici třeba na tvým webu, na webu té ilustrátorky, nebo třeba za nějaký malý jako poplatek, jako poděkování. Že ano, děkuju, tohle bylo skvělý, tady vám dávám, nevím,
2 kila nebo podle libosti. Vlastně si myslím, že ty jsi zmiňovala, že ona to má v rámci nějaký školní práce svojí, že možná by mi přišlo fajn udělat pak nějakou jako kampaňovou záležitost, že udělat, já nevím, hezký placky nebo pohled k tomu nebo něco a udělat z toho takovouhle nějakou hezkou věc, na kterou podle mě pak lidi třeba přispívat prostě chtějí, protože jim to přijde za jedno hezký nápad, za druhý podpořit toho autora. Už možná i to, že pod tím ty jako autorka budeš podepsaná, už zase, jak už jsem říkala, za sebou máš nějakou základnu čtenářů, tak by do toho možná lidi šli. Možná bych se takového nápadu úplně nebála. Vlastně, co mě na tom asi většinou nejvíc stresuje, možná, nebo co vidím, jak to je jako největší problém, že jsem jako hodně omezená tím, že nemůžu prostě posílat balíky na poštu, protože tam jako fyzicky nejsem. Takže jsem se zatím tady tohohle druhu jakoby propagace spíš jsem se snažila vyhnout, nebo bylo pro mě jakoby těžký nějak s tím koexistovat nebo fungovat. Ale jo, rozhodně myslím si, že to, když potom jako jsou ty ilustrace, tak to dává obrovské množství jako možností a nějakým způsobem jako budu chtít dál pracovat a vytvořit něco, nebo i jako ve spolupráci s ilustrátorkou vymyslet něco, co bude nad rámec jenom tak souhlasím, že to dobrý nápad. Za mě by to přišlo jako fajn a zábavně. I takovýhle jako věcičky ke knížkám vlastně hrozně ráda. Přijde mi to takový, že člověk může ukázat veřejně, k čemu se staví, co ho baví a tak jako dát najmu, kdo je. Nebo jak to říct. Možná teda, protože už se nám, já si pouknuchla několik, je nachyluje čas, teda ráda bych, aby nám to Instagram jako zastavil a zarazil, protože to, no to má taky nějakou omezenou možnost. Ale ty jsi zmínila, že vlastně nežiješ v Česku, žiješ v Helsinkách. Dá se, ale sleduješ nějak, jak se tvým knížkám daří na tom českém trhu, jak na ně reagují čtenáři, když pominu to, že máš možná nějaký reakce v rámci třeba označení tvýho Instagramu, nebo tak máš třeba i od nakladatele nějaký jako přehled, jak na to, kdo reaguje, jak se knížka prodává, píšou ti třeba tvoji čtenáři nějaký reakce, nevím, jestli sleduješ třeba databázy knih nebo jiný platformy. Jasně, díky tomu internetu je to všechno nějaký lepší a bližší a je vlastně jedno, jestli jsi v Praze nebo v Helsinkách nebo na Madagaskaru nebo kdekoliv jinde. Ale vlastně mě zajímá, jestli máš nějaký kontakt vlastně s těma čtenářema, protože tím, že ty seš tam, tak právě odpady nějaký autorský čtení, autogramy, účasti třeba na festivalech, na nějakých větších knižních akcí. Jo, jakoby snažím se sledovat, snažím se být minimálně, nebo aspoň vlastně v tom online prostoru. A musím říct, že si čím dál víc vlastně uvědomu, že je to trošičku handicap, to když člověk nemůže prostě být jakoby operativně v Česku a jít třeba na akci, která by mu takhle zabrala jedno odpoledne nebo jeden den, ale vlastně já bych musela jako cestovat prostě tam den, pak tam jako být na té akci a pak cestovat minimálně jeden zpátky. Takže je to trošičku handicap, ale zároveň myslím si, že ten internet jako hodně, hodně pomáhá a vlastně je to platforma, na které se jako děje velká část té propagace nebo celkově jako diskuze ohledně těch knih. A potom jako ta pozitivní stránka toho, když od toho mám trošičku odstup, tak si myslím, že to, že vlastně tím, že já jsem ani tu první knižku jako neplánovala vydat a přišlo to trošičku nečekaně, tak pro mě to bylo jako poměrně šok a nejsem člověk, který by si nějak jako od přirozeně užíval pozornost anebo to, že
prostě existuje v nějakém jako online nebo veřejném prostoru. A pořád je to něco, s čím se jako je pro mě trošičku těžký zžít, byť to jakoby není nějaká jako výrazná přítomnost, ale i tak jsem prostě radši jako v pozadí a spíš věci sleduju, než abych byla sledovaná. A takže myslím si, že to, že od toho mám tady ten odstup a vlastně vím, že všechny tady ty věci, co se týká jako mých dní, se dějou někde jako dál, fyzicky dál, že pro mě možná i trochu uklidňující v tom, že si to jako neberu tak moc, nebo nevnímám jako ten tlak, tak se Jo, že to není úplně, já doufám, že jsem ti teď nenarušila jako za jedno komfortní zónu. Ale že chápu, že to někomu takhle vyhovuje, že je někdo spokojenější. Spousta těch autorů i třeba píše záměrně kvůli tomu pod pseudonymem, protože se tady těmhle věcem snaží vyhnout, tobě to vlastně usnadnila ta vzdálenost, která prostě není malá, co si bude. Já si myslím, že většina z nás tak jsou stydliví introverti, kteří se to nějak jako snaží překonat, ale je to prostě dobře. Možná teda moje poslední dneska otázka, kromě povídek, který samozřejmě vyžadují nějaký čas, který si ukrojí nějaký čas. Máš teď třeba rozpracovanýho něco nebo v hlavě nápad, na který máš chuť, který se začíná třeba nějakým způsobem dít. Ve finále se přijde, že i ty Helsinky jsou jako zajímavý místo, který by mohlo být fajn k zasazení do nějakého příběhu, protože kolik z nás má možnost jako jet a procestovat si Helsinky, přilehlý okolí a tak. Tak v rámci poznání ho v knižce být trošičku třeba do fantazie šmrncnutým mi přijde hodně fajn. Jo, rozhodně. Jinak myslím si, že těch nápadů mám asi jako 10 milionů a samozřejmě je to jako o tom, že člověk musí některé věci jako jim dá prioritu. Ale co se týče příběhu Helsinek nebo Finska obecně, tak je to něco, do čeho se rozhodně chci jednou pustit, protože myslím si, že ta země je po kulturní stránce, po stránce historie strašně zajímavá a vlastně je plno věcí, které, nebo Finové obecně, možná i jako finská národní povaha, tak je taky strašně plná protikladu, ale zároveň plno věcech sympatická, myslím si, že i plno věcech podobná třeba české. A temnářka píše, pracuje na knížce o Fikových Finzích, že tam mě prásne. Tak to je potom ten druhý projekt, který máme vedle těch povídek, ale ten je velmi v prvním stádiu přemýšlení. A co se těch Helsinek týče, tak jo, je to rozhodně, že tam jsem hodně potřeba, kterým by se dalo pracovat, takže je to něco, co do budoucna určitě plánuju. Protože třeba Finska to je prostě obrovský jako balík témat, která myslím, že jsou fascinující a historii za zpracování. To dneska si žádá řeč o Vikingsích. Jo. Ještě. prostě. No, já taky dobře zapušu při mnoho tématu. Co se Vikingu týče, tak to je teda jako ten druhý projekt, který zatím mám osnovu a je to něco, u čeho testuju metodu, jak jako u té první to bylo, mám nápad a prostě začnu psát, tak tady testuju metodu, mám nápad a rozplánuju to, co nejvíc to jde, abych jako věděla, kam s tím mířím, takže to je, jsem jako zvědavá, který tam aspoň bude fungovat. A jinak mělo by to být něco, co bude mít prvky traileru, mělo by to vlastně být hodně temný a odehrávat se v současnosti, nebo zase je tam jakoby ten aspekt toho, že je to naše realita, ale ne úplně, uh-huh. Že spíš jakoby se to kloní na tu jako realistickou stranu, ale s
jako mnoha prostě magickými nebo folklorními prvky. A bude se to z části odehrávat v Norsku, což je taky tak jedna z mých srdcových zemí. A budou tam rozhodně velmi, velmi silně figurovat vikingská mytologie a staroseberská mytologie a vlastně všechny tady tyhle ty... To myslím si, že ona je taky velmi temná, když se na ní člověk podívá jako ze správné perspektivy, což třeba jako Marvel do toho trošku hodil vidle, ale potom jako některé ty věci, které tam jsou vidět, tak jsou opravdu jako čistý horor. Takže mě tady ten aspekt mě jako zajímá, když bude Loki, možná bude Loki, uvidíme, pokud bude ten náš kohodná. Takže to je ten druhý projekt. A tak ono, i tohle to asi bude vyžadovat dost nějakých rešerší, ať už právě stran těch mýtů, historie, prostředí, země jako takový, nějaký ty kultury trošičku, aby to bylo pro čtenáře uvěřitelný, tak s tím asi taky člověk stráví spoustu času. Jo, rozhodně. Já teď jsem jako mimo jiné ve stádiu toho, že mám dobrou záminku pro to, abych si kupovala knihy, které se toho týkají. Takže teď jako zhromaždil knihy o severské mytologii a pokouším se číst a je to občas jako vlastně hodně náročné v tom, že je to prostě úplně jiný svět, jiná kultura, jiný způsob přemýšlení o světě, takže těch informací je strašně moc. Člověk jako musí si někde dát stopku, aby prostě nešel tou jako norou, až přijdeš hluboko, protože ne všechny informace jako možná nakonec použít. Ale je to zajímavé. Plno drastických a dramatických věcí. Máš na to třeba nějaký, nevím, soubor, zápisník nebo tak? Protože přesně jak teď si ještě zmínila, když u toho chviličku ještě zůstaneme, to, aby se s tou norou jako nepropadla někam, kam nechceš, tak to chce si buď zakládat v těch knížkách, nebo si fakt vypsat nějaký věci, jak dělat si nějaký možná myšlenkový mapy, nebo nevím, jak zrovna u tebe funguje tady ten kreativní proces. No, jako snažím se, ale ono, vlastně myslím si, že ještě nebyl příběh, u kterého hlavně jako ty další věci, kdy jsem si jako vytvořila složku a na začátku jsem si říkala, bude to všechno přehledné a úhledné, ještě se mi nikdy nepovedlo to jako dodržet, aby většinou je to spíš o tom, že ten příběh nějak se mnou žije v delší dobu a už se mi postupem času jako stane, že vím, že o tom chci psát, to znamená, že když něco čtu, tak už se jako automaticky zaměřuju na ty témata a říkám si, tohle to třeba jako dobrá inspirace, nebo tohle to je prostě dobrý motiv. Takže se spíš snažím tomu přistupovat tímhle způsobem, protože to je to, co mi jako vždycky fungovalo nejvíc. A zároveň mám složky, mám poznámky, mám zápisníky, do určité míry fungují. A snažím se sama sebe usměrnit a jakoby vést k tomu, abych je používala, ale je to prostě boj. Takže člověk je chaotický a nakonec se mě vždycky píše po účtenkách. A zase na druhou stranu o tom ten kreativní proces možná je, protože by měl být podle mě možná trošičku takovýhle, nestavíš dům, kde to musí být vypočtený na milimetry a to úplně není moc o ty kreativitě, to už je fakt jako spíš technický, takže si myslím, že tenhle postup je naprosto v pořádku a tak by to mělo jako být. Jo, myslím si, že je to jako tenká hranice mezi tím úplným, nebo chaosem, který je nějakým způsobem funkční a chaosem, který už je jako jenom chaos a vlastně člověk třeba i ztratí zajímavý nápady kvůli tomu, což se mi taky občas stává. Takže spíš se snažím jako vytvářet ten funkční chaos, což je jako občas těžký úkol, ale souhlasím, že jako není možné být vždycky organizovaný. Tak by to možná, zase teď, jak jsi to ještě zmínila, tak mě možná napadá opravdu už asi poslední věc, že i
když vytvoříš jako nefunkční chaos, do kterého pak ale třeba pronikne člověk nějakým způsobem zpětně, protože třeba čistíš soubory v počítači nebo cokoliv, tak je tam naopak může něco oslovit a může to být další podnět třeba k úplně jinému příběhu, který se tam tak nějak jako mezi tím vykrystalizoval a vycyklil v tom všem bordelu, prachu a chaosu nějak sám. Jo, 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 to je pravda, to souhlasím. A vlastně pro mě je třeba strašně hezký, když jako procházím takhle starý složky a najdu tam třeba povídku starou prostě 6, 8, 10 let. A samozřejmě toho, že musí čít, nebo čte to, jak psal tehdy a trošičku si jako rve vlasy, ale že je to pro mě způsoby jakoby uchování vzpomínek nebo toho, že vím, jak jsem se cítila nebo co jsem jako prožívala, když jsem to tehdy psala. A takže takový jako velmi nestandardní forma deníku možná v něčem. Ale zároveň třeba tady u těch Vikingů, tak jako když budeme mluvit o tom chaosu, opravdu, tak vlastně moje úplně původní jako nápad tady na ten příběh nebo ten svět, tak vznikl, mohlo být třeba 2016. Wow. Vzniklo to vlastně po 2017, ale už je to jako poměrně dávno. Vzniklo to vlastně po LARPu, kdy já jsem ho jako dohrála, byla jsem prostě strašně plná dojmů a tak jsem to jako napsala. Pak jsem to na dlouhá léta nechala být, pak jsem se rozhodla, že se k tomu vrátím a potřebovala jsem tady ty původní poznámky, protože byly věci, které jsem jako věděla, že jsem je tam napsala a že už si je nepamatuju tak dobře. A absolutně jsem netušila, kde to má. Jestli to bylo napsané rukou, jestli to bylo napsané jako elektronicky někde, pokud elektronicky, tak na jakém zařízení. A zabilo mi fakt, jako, myslím si, že řadu měsíců, než jsem odhadla, kde to vlastně je. A teď už jako mám ten původní dokument a vlastně mi docela pomohlo, ale bylo tam tady tohle, že to prostě zabralo hrozně moc času, energie a vlastně i nervů, že jsem se jako bála, že o to přijdu, abych jako vypátrala, kde v tom celém autorském chaosu prostě byla tady ta původní třeba jako na jednu stránku nebo na postránky poznámka, co byl jako ten původní nápad. Takže tohle někam tam jsem zhruba jako mířila. Chápu, že to muselo být jako stresující, o to víc bych ti teď chtěla popřát hodně štěstí vlastně s psaním tady tyhle věci. Nic nestrácej, nic nezakládej, ať tě dočkáme třeba do knížky. Pokud je někdo už má tajku přečtenou a touží po nějakém dalším románu, tak doufám, že se dočkáme pohádek, Vikingů nebo čehokoliv, co třeba ještě vyplave na povrch, protože vyplavat může kdykoliv, cokoliv, stát se může vždycky něco. Ten život je v tomhle docela pestrý a nepředvídatelný. Já osobně se moc těším na tu audioknížku a doufám, že to klapne a přesně a králíci. Králíci jsou důležitý, očividně. Každá autorka bude mít něco, ty budeš mít králíky, Tereza má fenky. No, já se trošku bojím, aby mi to nedostalo. Ona se to bude pamatovat, hlavně to je na tom to hrozný. A popřeju ti hodně štěstí při psaní, budu se těšit na nějaký nový příběhy, protože třeba Tajka mě si četla hrozně pěkně, musím se podívat po tom románu s tím měsícem, jestli ho máme někde, kde bych si ho mohla popučovat. Myslím si, že v knihovně na mě někde vyskakoval, protože mě to zajímá i tím, jak jsi o tom dneska mluvila. Moc ti děkuju, že jsi byla mojí dnešní hostkou, jestli je to správně češtinsky. A doufám, že i tebe to bavilo, že to sledující bavilo, že jsme třeba dali nějaké podněty na nové knížky, na novou autorku. To je vždycky trošku mým cílem. Já mám
Děkuji za pozvání. I když mě teda mrzí, že tě vlastně nevidím celou dobu, že koukám jenom na černou obrazu. Tam na straně, kde technicky všechny zrazilo, očividně. Tak já se podívám aspoň na kousek ještě potom, abych podívám se i na tebe. A bylo to vlastně strašně, strašně příjemné povídání, když moc jsem se točila. Děkuji za to. Tak to jsem moc ráda, moc mě to těší. Já se dovrhnu na ukládání, bude to, nevím, do 5 minut je to online. Všechno tady máte zase všichni, prosím vás, standardně nazdílený, ať už nás sledujete odkudkoliv. Tobě přeju i všem sledujícím, co nám tu ještě zbyli, hezký večer. Děkuji Terce vlastně za poznámky, za dotazy, za tady komentáře. Bylo to moc fajn, že se takhle zapojila. A já jsem tě vlastně chtěla popřát hezký večer a já vůbec nevím, jestli máš večer. Jo, tady je hodinu víc, takže máme to. Tady jo, tak jo. Já, jestli nemáš třeba poledne, nebo tak, vlastně si to myslím časovým posunem, takže hezký večer, dobrou noc a ještě jednou moc děkuju. Bylo to moc fajn. Tak měj hezký večera. Teď mi jenom musíš říct, jak se odhlásím. Já to zruším a ono se ti to taky vypne. Dobře, tak jo. Ahoj. Ahoj.